v Jablunkově, v městském lese. Vítám domácí i příchozí, vítám děti, dospělé, vítám rodiče, učitele, vítám úplně všechny. A to díky tomu, že sdružení obcí Jablunkova, které letos slaví 15 let, uspořádalo tuto pozvánku na prázdniny. Majoritky jsou děti, které chodí do základní školy v Bystřici na Polši. Oh.
děkujeme paní Lasotové a panu Čepěcovi z Mostu u Jablunkova za opravdu nádherný zpěv. Myslím, že jsme si to všichni hezky užili. To, co jsem si o souboru našla já, souborníka je z Bukovce. A ta já jdeme! No dobrá! A co tam? Hodíme vše, jak se v Jelemonke. Naša! Byli úplně nejlepší v poslední soutěži dnešního dne pod záštitou nebo pod křídly Sdružení obcí Jablunkovská. Třetí místo získává Aleš Sikora. Konkrétně Aleš ušel 2,8 metru. Na druhém místě se umístil Radek Sikora, ušel 2,9 metru. A na prvním místě se umístil Martin Vavráč o 4,3 metry. Jsme Pepeline?